My jsme družstvo bezpilotního průzkumu, jsme určeni pro prvek ISAR, provádíme optoelektronický vzdušný průzkum pomocí bezpilotního prostředku Raven, který je dislokován od 102. průzkumného praporu v Prostějově. Naším úkolem je plnit zadané úkoly velitele prvku ISAR jako podpora prvosledových jednotek, průzkum terénu, cest, propustků, vesnic, ulic. A tyto informace se skrze prvek ISAR předávají příslušným velitelům, kteří zaujímají rozhodnutí podle situace, která je aktuální. Raven je schopen přenášet aktuální informace jak obrazové, tak v souřadnicovém systému, čili můžeme určit cíle nebo náhradní cesty pro lepší postup našich jednotek a můžeme pozorovat i blízké okolí sesednutých vojáků, aby jim nehrozil nějaké nebezpečí nebo nějaká jiná eventualita.